No, takže ahoj. Pod jakým jménem tě můžeme na Unholy zastihnout? Jméno Panda, ahoj. Kolik ti je let? 16. Jak dlouho se hraješ Vovko, nebo kdy jsi začal? Tak o to jako hraju asi rok a půl. A jinak celkově Vovko i s TBCčkem asi 3,5 roku. Kdo tě k tomu Vovku dostal, nebo jak jsi k němu přišel? No, dostal jsem se tak, že bratr to hrál dřív na jednom serveru. A na jakém serveru to bylo? Ten server se jmenoval Cechvov, dneska už není. Takže mohl bys nám říct nějaké servery, kde jsi předtím působil před Unholy nebo Limaniusem? Tak Čechov, Czech Dream. Většinou jsem byl na Blizzlikách a pak jsem přešel z Blizzliku na Fun server, na Instant Unholy a ještě jsem pak byl na Defenderu BG a na Twinstaru jsem hrál. A plánuješ někdy přejít na Kata? Ne, protože to už se mi zdá, jakože už to není Vovko, že už to je jakoby zmršený Vovko, že už je jakoby no jako, není už to tak jako, jak bych to řekl, historicky dobrý prostě. Nelíbí se mi to. A co si myslíš o tom novém datadisku o Mist of Pandaria? No tak už jenom to, že je tam panda, už jenom to, že je hovadina, ale tak Worgen taky, to je taky hovadina. Dobře. Takže se mi to nelíbí. Budeme probírat spíš věci na Unholy, takže se tě zeptám tak, co tam hrají za klasu? Všechno možné, takže Retrinu, tu nejvíc, Retry Paladin, nejvíc na mele a občas i spell si zahraju. Pak hraju, jak se to jmenuje, z Asta Rouge, zkouším hrát, učím se za něj a zkouším taky Arms Warriora. A mohl bys nám říct nějaké tvoje největší úspěchy na Unholy? Tak za Paldu, za Retry Paladina mám 3 z 5 OP, za Rouge Asa mám zatím 1 z 5 Fireful a teďkom až budu mít honory, tak budu 3 z 5. A zatím v ostatní postavě jsem nechal na Bloodhirst equipu, nerozjížděl jsem je dál. Přejdeme na další otázku, co si myslíš o Unholy GM týmu, nebo vlastně o prostě celém zázemí Maniusu, o jejich managementu, o přímo Maniusovi a Refusedovi třeba například. No tak o Maniusovi, tak jako Manius je v klidu, občas poradí, když něco potřebuješ vážného, pomůže i a Refuset, no tak to je pravý opak, řekl bych, že i ten Manius, i když sem přijde třeba jednou za rok, takže tady udělá víc než ten Refuset. Jo, dobře. A zeptal bych se tahle, máš nějaké dobré kamarády na Unholy? No, měl jsem kdysi asi 4 nebo 5. Můžeš vyjmenovat? Jako jména nebo jakoby jak se jmenovali na Vovku? Na Vovku. Dauphy, potom ježiš, teď si nespomenu na jméno. No, Dauphy, potom tam byl Alakuda A, potom tam byl, jak se jmenoval? Já si nespomenu, ježiš, takovej priest, no. Dobré, to neříš. Zeptal se tak, znáš nějaké dobré hráče na Unholy? Můžeš o nich něco říct, nebo tak? No tak jako řekl bych, že Mace je dobrý. Mace je dobrý, pak je dobrý ten, jak se jmenuje, no, Adios Low, za Warlocka. Ty jsou dost dobrý hráči, jako ne jako jediný, ale jako jediný, který mě dali poctivě jako. Takže to si myslíš, že je špička Unholy, jo? No, nevím jestli jsou špička Unholy, ale pro mě jo. Jako Mace určitě 100%, protože termín, s tím mám problémy do teďka. A myslíš to konkrétně v duelech nebo v 2v2? Nebo prostě v nějakém bracketu v arenách? To je jedno, to je jakoby v
2v2 bych ho asi nedal vůbec, ale takhle z 1v1 ho dám jenom kvůli tomu, že mám jakoby spell talenty na heal. To znamená, díky tomu ho dám, ale jinak bych ho taky nedal. Víš o nějakých 2 hráčích na Unholy, kteří nemají konkurenci v 2v2? Tak to vůbec nevím. A víš o někom, koho si ještě neporazil? No, tak problémy mi dělají Frost Mageové antiklasy. Konkrétně? Můžeš vyjmenovat nějakého? Tak teď si asi nespomenu, ale možná třeba ten, Zandelin, jestli zná. Zandelin a to byl, myslím, že Fire Mage. Dobře. Můžu se tě zeptat na nějaké konkrétní prostě tvoje myšlenky nebo prostě konkrétní názor o nějakých hráčích, které znáš? Prostě budu dávat jména a ty mi budeš odpovídat. Jo, jistě, to můžu. Tak první by bylo, říká ti něco Disturbed? Tak to vůbec. Dobře, To jsem... Šprtis? To jsem nezahlídl tohle jméno ještě. Archangel? Jo, to už jsem tady viděl, to myslím, že... Teď ale nejsem si jistý, myslím, že Retry Paladin, ale nejsem si jistý. Přesně tak. Je podle mě hodně dobrý Retry Paladin na Unholy. Jo. Jako matně si vzpomenu, když mi někdo řekne jméno, ale jako, že bych si na něj vzpomněl, takhle to ne asi. Tak zeptám se tě o nějakých abilitách na Retrimu, co k čemu slouží, kdyby se nějací lidi chtěli přiučit, nebo tak. Kdybych se tě zeptat, na co je Hammer of Justice? Slyš? Počkat, Hammer of Justice? Ano. Já musím ty spely hledat, protože absolutně si nepamatuju, jak vypadají, takže jako znám je, ale... nepamatuju si, Nebo zeptám se tě tamhle, můžeš nám říct nějaké stíny na Retrimu? Jo, to je vlastně Hammer of Justice a Repitance. A... co bych se tu ještě mohl zeptat? Preferuješ Ali nebo Hordu? Tak jak kdy, podle toho, kde lidi jsou slušnější, jako. Vybírám si tam, kde jsou lidi slušnější, než prostě, jakoby, jak bych to řekl slušně, blbce. A můžu se tě zeptat, máš nějakého hráče, který je tvůj sen si s ním zahrát? No jistě. Chtěl si s ním zahrát? Už jsem s ním i dokonce hrál, jmenuje se Raufi. Takže to je tvůj vysněný hráč, s kterým bys si chtěl zahrát, jo? Jakože nadále bys si s ním chtěl hrát. Jo. Dobře. A proč s ním nehráš? No, on přešel na jinou hru jménem World of Tanks, protože je hodně populární. No a je prostě, nevím, zdá se mu dobrá. Tak odešel, no, smazal tady účet a odešel. Dobře. A zeptám si ti tahle, co říkáš na server Arena Tournament, něco konkrétního, nějaké prostě první názory, co tě napadnou na to? No tak třeba, je to dost dobrý server, když jsem tam byl poprvé, tak jsem koukal hlavně kolik je tam hráčů. To jsem nemohl ani uvěřit, jak to může udržet jejich systém. Potom mě občas kámošovi to napsalo, že už prostě registrace jsou plný, což mě taky překvapilo. No potom, no líbí se mi tam i docela damage, je tam taky pěkně slušnej. Není to tam tak jako rozbitý, textury pracujou tak jak mají, prostě špička mezi WoW zatím bych řekl. Dobře. A zeptám se ty tady, jaká si myslíš, že je průměrová věková hranice na Unholy? Jakože kolik tam tak jedné lidi mají let? Jako počkat, na Unholy jako, jak to myslíte? Když prostě máš na Unholy hráče průměrné, kdybys to rozpočítal mezi všechny, kolik si myslíš, že průměrný jeden hráč bude mít let, třeba nevím, 13 nebo 15, je takhle, jako tak řekl bych, že tady to je tak od 9 do 16 let, víc ne podle mě, protože s kým jsem tady volal, tak to nebylo vyšší jak 10 let. A co si o tom myslíš? No, nevím, no, tak jako chtějí si zahrát,
snaží se, je to fajn. A nemáš ten názor, že někdy to fakt přehání a že to je hrůza? No tak jako, když třeba, nevím, nezvládnou to psychicky, tak asi jo, no. Třeba jednou mi 9letý kluk napsal, že prostě moje máma, a nebudu dál pokračovat, jo. Prostě neudrží to psychicky a nevím, řekl bych, že hra by se měla dodržovat tak, jak je od 12 let a děti, co jsou níž, tak by to hrát neměli, protože za prvý nezvládne to psychika a za druhý no nemusí to za stolik umět, jako. Jo, chápu tě. A mám na tebe poslední 2 otázky. S kým momentálně chodíš? 2v2 nebo 3v3? Tak momentálně s Tank DMG Heal X, ale dřív jsem chodil s Daufy. A 3v3 chodíš? Ne, nechodím zatím. A poslední otázka, plánuješ hrát na Unholy ještě nadále, nebo to vidíš na jiný server? No já to spíš vidím tak, že nevím, ještě uvidím, jestli se sem kámoš Daufy vrátí a když asi ne, tak přejdu úplně na jinou hru, uvidím. Dobře, děkuji za rozhovor, toto byl Daufy a loučí se s váma na Unix a Mahy, čekejte další rozhovor.